lákali mě na věci typu disruptivnost, exponencialita, nové věci. No a moje očekávání tudíž byla velká a musím říct, že ta realita byla ještě lepší. Člověk, chtěl jsem najít nějakou novou inspiraci a vlastně dovzdělat se a prostě poznat trošku líp sám sebe. Já pracuji pro M&D a M&D nám v retailu narostlo vlastně během posledních 7 let z absolutní nuly na firmu, která má obrat, řeknu dneska, už několik miliard. Cítil jsem nějakou vnitřní potřebu vlastně s tou firmou růst i já, abych mohl z té firmy, co jsem teď 7 let dával, tak abych mohl v tom pokračovat. Dokázali jste se dotknout opravdu niterně témat a věcí a předat nám ty zprávy tak, aby to nevyšumělo jako nějaký další trénink. A druhá věc, že mě dalo uvědomění si důležitosti věci pilotovat, zkoušet je, design thinking a i význam a důležitost leadership visibility. Prostě lídr musí být vidět, firmy mají mít obličej. Dodalo mi to větší klid, chuť do změn, protože jsem pochopila, že i taková věc, jako je inovace, má nějaký princip a nějakou metodiku, z toho jsem úplně nadšená. Pro mě osobně potom bylo zajímavý prototyping a vlastně ten design thinking, protože všichni jsme o tom slyšeli, ale ne každý si tím prošel, takže si dokážu představit spoustu možností, jak tohleto využít ve svém profesním životě. Já jsem moc rád, že ten program ještě šánul fakt do mě, do mých hodnot, do toho, jak já si organizuju svůj čas, čemu já vlastně věřím, jaký mám skrytý třeba prostor pro rozvoj, kde vlastně si třeba dneska necítím komfortně a naopak jako vlastně s tím pracovat. Si v rámci toho programu spojil užitečné s příjemným, protože jsem si odpilotoval v rámci design thinkingu jednu věc a tu příští rok v roce 2020 budeme skutečně rolovat. Možná se mi bojím, míň zvažuju některé věci, prostě pokud mám pocit, že jsou správně, tak je dělám. Vnitřně jsem si ujasnil hodnoty, které mám. Ujasnil jsem si, že vzájemná důvěra v týmu je klíčová. Umět si vzájemně vybalancovat práci s tím týmem je taky zásadní věc. Umět si najít 25% svýho času na to, věnovat se tím novým disruptivním změnám, která se nás valí.